Takže čau, v rámci další rubriky Diktát jsme se vyjeli podívat na nový park na Podbabě a Diktát. Jsme tady s Fandou Šestákem a budeme diktovat triky. Jako první trik mu zadám laser přihod, tam ten růžeček. Růženec. Jak se to vyjadřuje, ten soudruh? Píče, co můžem hrát tam? Tak nevím, vole, pivo je prostě jediná věc, o kterou jde hrát. Cože? To nikde neuškodí, že jo, život. Tak hrajem o sixpack břežňáku. Hej, Frumpy byl tady na tom rejvu. Dolu nebo? No nahoru, že jo. Protože se Fanda posral, tak mu dáme switch from kick jenom trance, protože přes rail prý ne. Protože píče mu vymejší fakt hovná, vole. Tak právě teď Fandovi zadám flip backsmith tady na bedince. Ale hezky to uděláš. To je tak malinký, kurva, vole. Bedna je moc nízká, no. Nedá bedna se svítit. Je úplně super, no. Malinka. Je super, no. Super pro někoho, kdo nemá pop, ale... Takže poslední trik? Poslední trik, ne? Tak Fanda je bowler, že? Takže Fanda udělá v tady té střední bowlové části backside ollie, neboli backside air. Protože bez grabu. Dám Fandovi ještě jeden pokus, no. Good game. Dlužím mu pivo, no, asi. Piva. Se dáme sixpack na půl a bude dobře. A radím nám, proto zajde. Ne, běž do prdele. Takže Fanda dal 4 triky z 5, ten poslední byl bonusový pokus, takže berem to. A vyhrává tady 6. Protože jsme na Praze 6. 6 pro šestáka na Praze 6. 666. Pičo 666. That's for me. And that's for me. Bitch. Ale stačí už. Máš žízeň. Kutnámu.